kterou tu hodinu jste se shodli, že by byla ta poslední? Dobře, tak teď to bych dal 10 minut pauzu. Takže v tuhle chvíli padla. Máte něco k tomu? Takže bychom dali pauzu do 3 hodin. Teď podáme 10 minut pauzu. Tak, pauzička. Tamájovský horor s tou nezaměnitelnou tamájovskou poetikou.